Zdraví vás Praktis.cz. No a dneska jsme tady s Babasem. Babasi! No? Můžeš pozdravit? Neumím. Ok. Tak slyšeli jste Babase? Tak jo. Tak, já budu řídit. A dneska poprvé hrajeme normální World of Tanks. Poprvé? No ale poprvé, chápeš, jako na video. A samozřejmě podporujeme Českou republiku a pojedeme českým tankem. Čím jiným? Oh, čínské. Empire's Border. To je čínská zeď. Hustý. Kam pak pojedeme? Ok. Aha. Nemáme aktivované mise. Nevím. Ježíš, ale kto? O můj bože, vy to snad znáte. Doufám, že jste viděli moje staré videa. Pokud ne, tak se podívejte. Ale a. To je tak špatný tank. Tak jo. Tak jo, počkej, já udělám RR, to je automatické řídění, že jakoby jedu dopředu automaticky. Petře, otoč. Tak. Neboj, pardon. Není to. Je to Babas. Jak si jsme se zasekli? Aha, a jo. Já jsem si říkal, že nějak nám to nejde. Jak jsem si říkal? Ty řídíš, já ne. To je pravda, no. Já jsem měl chybu. Tak jo. Kamo, co tam děláš? Prostě koukaj na toho Luxa. Pozoruju. Nepřátelé. Ok. Je to Němec. Hele. Půjdeme na... No, Lux je německý tank. Stejně jako PZ-38 NA. Půjdeme na čínskou zeď? Tak ty si, tam nemáme švédský IKV. A Stack 3G? Pokud se nemýlím. Počkat, co tam dělá Stack 3G? To mi neříkejte, že i pětky jsou v našem týmu. Jo. A je. Pětky. Ale vždy na to vlastním týmu. Taky. Hetzer. Cože VK? Jsou to vůbec pětky? Normální World of Tanks Blitz neexistují žádné ty VK1 Dingstabooms. Obsazují základnu. Takové divné věci. Počkat, ale ve normální World of Tanks to je 6 VK. Tak pozor, blížíme se do bojiště. Tak právě jedeme mezi... Ještě, jeď. Počkej. Kuňa! Oj! Se! Ví o nás. Šíleně dobrý tank. Ale obsadil základnu. Víří na nás, ještě pořád. Ještě pořád, no. Čeká, než vyleze. Tady vzadu. Tady už jak na nás nemíří. No. Jo, teď zase ano. Sakra, jo, teď už nemíří. Tak pojď. Tamhle, stoj. Zpátky. Sakra. To bylo ohous. Hele, ten P43, to bychom mohli dát. Pozor, jeden vyjíždí. Sakra, pryč! Jau. Jeden pryč. Ten nám dal pořádnou pecku. Už máme jenom třetinu našich životů. Dobrý, už nejde po nás. Tak já si bychom mohli jít zpátky. Neboli ne zpátky, do boje samozřejmě. Pardon. Povolám se. Musím zjistit, jak udělat i screen. Stoj. Pátky. Jo, super, kamo. Rychle. O, máme životu. Bože, no, už nás podává sebe. Střílej. Kurně. Critical hit. No určitě, critical hit, kamo. Proč jsi nestřílel? Jsem mířil. Jsi měl střílet. Jsem mířil na slabý místo tanku. Tady ta svině nás zničila. A už zmizela.
Tady byla. Tady. Tak jo. Tak, se jdeme asi podělat na ostatní. Ne, pojď zpátky, veď to betlu, no. Tak, tady máme kávečko. Kolo, který máme, odděl. Oh. Kamo, to vypadá hrozně podobně v Wolverine. Francouzi okopírovali Američany. A je z toho, a dělali z Wolveriny, já nevím jakou. No, vypadá to, že prohráváme. A tady to si naše mrtvola. Ale jako, umřeli jsme jako čtvrtý nebo pátý. Jako, to není slušný. Jo, teďka, Petře. Jo, chci říct, babasi, pardon. Pardon, babasi, promiň, hele. Petře, babasi. Babasi, přestaň. Babasi, odděl, oddal. Tak, takhle vidíte. Teďka ti zabavuju myš. Tak. Teďka já tady co z klávesnici. Dum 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 dum. O, krásný záběr. Dum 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 dum. O ne! O ne! Oni nám ji zničili! No. A benzínový kanister už je pryč, tady byl předtím benzínový kanister. Je zničen. Jdeme se udělat na další tanky. To jsme my. Nějaký Rus. Káve jedna. Kávečko, no. No, on je jenom on. A co je ten druhý vlastně? PZ38 NA. Oni skopírovali Česko. To je Německo, ne? Ne, nevím. Já si myslím, že PZ38 NA je Německo. Co tam stojí, co jdu? Kupcová. A to bude nějaký Rus, tak to tam stojí po rusky. Ale hustý ten záběr, ne, jako. Jak úplně jede. Dum, tu, dum, tu, dum, tu, dum, tu, dum. Kupte si nový PZ38 NA. Nyní za 50 tisíc, ne, za 50 tisíc korun, to je pro, příliš levy. Za 200, ne. Za 2 miliony korun. Jenom dneska. Extra cena. Pravý PZ38 NA z druhé světové války. Jinou dneska u taktis.cz shopu na internetu. Zadejte www. A prohráli jsme. Obsadili základnu. Kávečko obsadil základnu. A SU85B. Prohráli jsme, no. Tak jo, tak babasi, můžeš dál řídit. A my, já vám asi rychle představím, neboli my vám rychle asi představíme české tanky. Abyste věděli, jako co všechno tady je. Tak jo, takže. No, hezký máme prohru, no, máme porážku. No dělej, updating garáž. Tak jo. Tady vidíte tanky. Máme na české, super. Tady kolohousenka, to vám můžeme pojít ukázat potom. A právě si šetříme na PZ. Ne, na PZ. Na Škodu T24. Se na ní můžeme podívat. V World of Tanks Blitz se na ní můžeme podívat. Tak to vypadá. Hezký, ne? Počkej, není to tohleto podívat? A jo, preview! O, konečně jsem na to přišel! O, to dělo!
To vypadá jako úplně můj tank. Že jo, bylo asi trošku vypadá. Trošku. Je trošku užší. Užší. A vypadá podobně. Pro porovnání takhle, tohle ten tank se postavil já. Se jednou koukne na posádku. Crew, 4. OK. Commander, Gunner, Driver, Radio Operator. Aha, OK. Tak choď dál, bavá si, a pojď prohlédneme si všechny tanky. Tak, no dál, prosím tě. Tak, no a tady ten, tak preview. O cože nemůže, jo super, můžeme na to podívat, už jsem se lekl. Tak vypadá Škoda T25. A když se podíváme, jak vypadá Škoda, ne Škoda, T25, tak nám ty zasraný Němci ukradli český tank. Což se nám samozřejmě vůbec nelíbí. Takže baba si ukážeš nám prosím tě T25. Tak. No tak dobře, ještě rychle. Podíváme se na ostatní tanky České republiky. Tady to je, jakže se jmenuje? T-34-100. OK. Zajímavé. Tak, prosím, další tank. Crew members 5. Počkej, podíváme se rychle na crew members. Kdo tam všechno je? Crew. Takže commander, gunner, driver, radio operator, loader. Oni opravdu mají nabíječe. OK. Ty to říkáš, že to existuje. A potom ještě náhradní řidič, náhradní jezděci. Hele, tady to mi hodně připomíná, já nevím proč, ale nějak německé tanky, že jo? No. To jako by to dělo vypadá hodně na německý styl. Trochu. Počkej, kolik má crew members? 5, OK. Back. Tak, Škoda T50, jedna z mých nejoblíbenějších. Krásně si to prohlédněte. Myslím, že to je 10, ne? Nebo ještě ne? To je 9, podle mě. To je 9. Crew 4. Oni nemají zkoumače. Nejspíš to přebere ten komandér. Myslíš? Ale nemají anténu? Počkej, nemají anténu? A jo, mají anténu, tady. Tady jenom, to není vidět. Teďka to je vidět. Tady je anténa. Tak jo. Tak asi to převezme ten komander, no. A ty 10. TVP, počkej. TVP, T50/51. Nejlepší tank České republiky. Za druhé světové války. Tady si to prohlédněte. Ještě jednou, opakuju. TVP. T50/51. Český tank. Jinak aktuální nejlepší tank České republiky je T-74 lomeno T-34, myslím, CZ, nebo nějak tak podobně. Jo, baba si, ještě ukažte německou T-25. Back. Jsem, tak, super, hladině německé, tak, tady by někde měla být T-25, grille, jo, já jsem v minulém videu, hele tady, PZ, T-25, Petře, zlatý, co? Zlatý, baba si, zlatý, ano, přesně tak. Tak tady vidíte, hodně podobná Škoda, je to úplně stejný tank jako Škoda T25. Asi s pár vylepšeníma, z vylepšení, ale je to český tank. Ty svině nám to ukradli.
Ale na druhou stranu to můžeme brát jako uctěný, že ještě to tady je jako zlatý tank dokonce, jo. A jako jako u Německa, to je jako už dobrý uctění. Tak teďka rychle choď se podívat na grille. Grille 15. Chtěl jsem říct. Grille 15. Jo jo, kde je tady? Tak. Není zrovna krátký to dělo. No, právě proto já jsem v minulém videu vysvětloval, že jak by to asi mohlo fungovat. Podle mě to nemohlo existovat v druhé světové válce, protože je to příliš, no jo, příliš dlouhé dělo, jo. Teď se podíváte, tak je přibližně dvakrát delší to dělo, než samo je ten tank, jo. To je jako je celkem, oni mají dva loadry, co? Na co? To je jako do takového malého tanku, se vejdou dva, jo. Jak velký náboje to musí mít? Ty jo, to musí dělat opravný pecky. Asi si to koupím. Ne, počkej, zpátky. Ještě choď ještě jednou. A ještě ukážeme rychle. Ne, grille ne. Desítku dělostřelce. Super. Tak se ukáž dělostřelci. Oh. Takhle vypadá německý dělostřelec, desítka, v druhé světové válce. No, bohužel Češi nemají dělostřelce, aspoň to tak není tady ve World of Tanks. Tak doufám, že doopravdy měli, protože jinak to je opravdová škoda. No, takže. Asi si dáme další bitvu. A počkat, ještě si prohlédneme české tanky. Tady to je Kolhousenka. Tady to je LTVZ-35. A tohle je LTVZ-38. A k tomu NA by to byl německý tank. Tak jo, jdeme s naším nejlepším českým tankem do bitvy. Zatím nejvyšší úrovně ze všech tanků, který tady zatím máme. Tak baba si zjedni si zase na svoje jméno. Jméno. Na svoji židli, pardon. A jdeme, připrav se, jdeš střílet. Já jdu jezdit. No právě. No hurá, šestky. Co? Já si... No. Ne. Mají Arla 44. Ne. Ne, oni mají Arla 44. Naše dobrý jsou Matilda. Vidíš, tam byla šestka. Ty jsi říkal, že Arla 44 je sedmička. Já. Jo, ty. Ne. Naposledy jsme se viděli, kámo. My máme dobrý Hellcat, Excelsior, KV1S a Matilda. Oh. Oni Aru 44, Čičil 1, KV1, KV1S. Ne. A Matilda a Hetsy jsou taky docela dobrý. Sakra. Takže kam jedem? Ty jo, nevím. Jeden dáme na ten kopeček, jo? Ok. Přímo natáme ten. Ok. Pokusím se. Ale Matilda. Matilda jdi do háje. Ta by nás rozšrotovala, ani bys z toho nevšel. Hele, hustý, co to je? Ty jo, to je švédský. To je jak si auto. Dívej. A už nebude dlouho. Už nebude dlouho. Jak vybouchlo, ne? Ještě v tom byl asi benzín. To byla mířená střela. Řítíme se dolů. Ups. Ne. Máš furt padá z... Tak já ty se... furt padá ze skal. Já vím, já jsem se soustředil na to nejde zničit. Aha, jde. Já jsem se soustředil kamo na video. Tak už tam je boj. Baba si neříkej mi, že ještě do... Ty vole. Pardon. Ale? Cože? Viděli jste to u AMX 40? To bychom nejspíš neprorazili. Ten měl tolik. To bylo nejspíš káve. A najednou všichni do něho střelili. Dum, dum, dum. A už měl jenom 31. Ze nevím kolik.
Počka. Už to bude možná trošku, to je německý, ne? Francouzský, ne? G1R. Babasi, to bude francouzský, ne? To je možný, počkej, bude se... Je vidět? Ne. Ne, ok. Jdeme trošku dál. Počkej, já tady rychle zacouvám. To je vidět. Počkej, neříkej mi, že právě po nás střílí. Možná, jo, teď. Dobrý. Ne, hoří je po něm, dobrý. Ale nezničili jsme ho. Ale, stůj. Lux, kamo. To prorazíme. O, on nás ví, já to věděl. Kurňa, nemůžeme jet, nemůžeme jet. No tak nám zničil, může... Oddal, já nevidím. No jistě, že nevidím. Jsme zády, kámo. No, hezky jsem... Jdi pryč, es... Ty no, hezky nás obránil. Díky, kámo. Ej, bratan. A teďka do nás střelí, ne? No, teď třeba mít do něj. Jak se otočil, Smys, to je naše místo. Hej, on se chce být za náma, abychom my ho ochránili. Takhle, tak. Hej, babasi, jdeme střílet. Babasi. No. No, toho já nevidět. Ok, tak já si udal. Je to KV1S, o tom lux, víš co? Lux, lux, lux. To bude v půl hodiny zase nabíjet. Ok, oddal. Oddal, ne, aby jsme spadli ještě tam. To by byla sranda. Ty jo. Utopili jsme se, utopili bychom se jako u prvního videa. No jasně. S AR44, kdy měl vylepšené dělo. To si pomohlo, že pamatujete. Jinak ne, tak se na to koukněte. Protože fakt super video. Vydal jsem ho včera, tak doufám, že si ho užijete. Já ne, já radši tady takhle se schovám. Ne. O kurňa. Dělej, doprčit, ne! Ubrali, ale tam jsou všichni teraz. T34, kamo, dělej. Nemůžu. Ne, kamo, já jedu. Prosím, musíme odjet. Jo. Já jedu, kamo, jedu doprčit, jedu domů. Otoč se. Jedeme domů. Mám už jenom 19 životů. Pozor, tato strana. Jedem rychle pryč. Jeď. Jeď. Jedem. Jeď rychlejc. Počkej, já si půjdu tady na kopec. Budeme doufat, že si nás nikdo nevšimne. Třeba tam je ten lux. Já vím. Štěstí tady KV a PZ3 je, který nás budou ochraňovat. No to doufám. A ještě by se tady, spadlo z té skály, ne? No cože? Tady byla prostě obrovská nádrž. A najednou, bang, střelí babas. A už nic. Už tady je jenom tady to. Dalešo, to bych se schoval, ty okavě, nice. Ten vidíme. Super. Stůj. Ale díval bych se, kdybychom ho prorazili. Radši půjdem tam. Cože? Někde o tamhle tati nás dostal. What the fuck? Někde tamhle. Ok. Odstřelovač. Odstřelovač? Jo. Tak? Ne. A jo, odstřelovač. T67. T34. Hele, už jdou tamhle. Sakra. Tak bude teďka napínavý boj nejspíš. Zatím to máme vyrovnaný. Ale, tamhle počkej, Lux. kolik je nás? Jedna... Nás je o jedna víc než hodí. Fakt? A jo? Hele, trefil Luxe. Super. Je skoro po něm. Doufám, že nás pomstí. Lux nám odebral skoro všechny životy. Skoro. Ano. Hlavně kvůli taktickým schopnostím řídit. Babasi? Já jsem neřídil. A už volá o pomoc. Tak mám teďka střílet já? No ne. Jo, určitě může volat obouvat, když my jsme mrtví, co? Ukneme se jednou. Všichni, měli jsme kostky. Ty kostky jsme neměli žádné kostky. No. A oni nevěděli také kostky. Počkej, tady to vypadá jako kostka. To byl odstřelovač. Aha. M3 lí. Ale, PZ3 je. Tady si nic zajímavého zatím moc. Skoč do vody. PZ3 je, tam dole. Takže jdeme zase sem. Jo, to je ruský tank. No jistě to je.
divný, že tady v městě jsou všude takový skály a že ale, je tady nechaj. Že jo, to je nějaký divný. To není město, to vypadá jako Langeloch. Ale tam jsme byli v letních prázdninách. Neboli já jsem byl v letních prázdninách. Jo, tam ten má tak málo životů. Na Langeoogu a takhle to tam podobně vypadalo, no. Ne úplně stejně, ale podobně. Už má hodně málo životů. A žádné auta tam normálně nebyly. Jako na fakt, kávej, ne? Jako fakt krásný, opravdu vám to doporučuju. Kdybyste chtěli na nějakou dovolenou do Německa, k moři, tak opravdu vám doporučuju Langeoog. To je jako hodně dobrý. Kávej, vůbec no? se mi to tam nelíbil. Vůbec se mi to tam... vůbec se ti to tam nelíbilo. Doporučuji vám to, běžte tam. Ne, je samozřejmě. Je to tam tak hrozný, že se vám to bude líbit, jo. Ne. Já, fakt mě dobrý, mě se to fakt dobrá fakt, reklama. Mně no? se to teda fakt líbilo. Ne, určitě opravdu, všichni půjdou. Opravdu, babasi. Já jsem se přeřekl. Matilda, jdi toho. Haje. Jo, to vyhrajeme. Ten je od tyho vlastní. Dva nepřátelské, už jenom jeden. To bude, můžou v pohodě obsadit celé kladu. Ten, kdo teďka přežil od nepřátelů. Tyjo, hezky vodopády. Odstřelovač, hele, tady vodopády. Ten, kdo tady teďka přežil od ostřelovačů, od nepřátelského týmu, asi je ten, kdo nás zničil. Jo, typuju. Nejspíš ano. Někde tady, no. Já jsem to zničil někde, tady, hele. To jsme my, myslím. Hele, už je někdo vidí, tady je. A ona odstřelil. Tady ho máme. Jo. Co někdo tady takhle schoval. Někdo tady takhle... Tak tenhle jsem už jenom tady takhle obložil. Cože? Ne, on ho zničil. Ten 67, jo, ten nás zničil, myslím. Jo, jo. Je to. Byl to on. Tak jo. Tak jo. Tak. Hele, přepneš? On tam zničil. No jen počkej, KV1 si o tebe postará. Už je jenom KV1. Já vím. Proti jen. Proto říkám, že KV1 se o tebe postará. Ten ho dá podle mě jenom na jednu ránu. Má 151 životů. Má 151 životů, kámo. Jak to tady prostě posílá. Ten M3 líde. 56%, no ještě jako štrobí. Kamu, ty jako mrtvej ještě můžeš dávat, Jo. To jsem nevěděl. Co znamená Parper Her Armor? Že jako zlepšil svůj armor? Nevím. Prosím, že to neudělal. Ať už ho znaško... Ty kokso, dělej. Jako kdyby ho neviděl. Jo. Neprorazil, ale teďka si ho všiml kluzel. Abla si. No, pořádně na míš. Ne, aby si. Ne, když ho zničí, tak... epic! Úplně v jízdě, úplně zestřelil. Victory! Tak jo. Tak s touhletou výhrou se dneska asi sama loučíme. Baba si. Naschledanou. Ano, naschledanou. Naschledanou. Tak čau, odebírejte, dejte like, sdílejte video a čau.